Takže zdravím vás všechny a vítám vás u nového videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu linky 400, pojedeme linku právě 400 z Nového Boru do Prahy s tímto novým modifikovaným autobusem přímo od Peti. Je to Irisbus Crossway v jeho úpravě, takže si tu úpravu dneska trošku představíme. Je tam hlavní novinka, je prostě ten strojek, ta kasa Synergy OCC. Budeme dneska i prodávat lístky, takže si myslím, že to bude docela zábava. No nic už to nebudu okecávat a teď si představíme trošku autobus a jdeme na to. Takže jak můžete na první pohled vidět, máme tady repaint na tento autobus, je to evidenční číslo 1066, autobus společnosti ČSAD Česká Lípa AS. A tento autobus teďka, co já vím, tak jezdí jako záložní autobus na této lince nebo u této společnosti, takže už bude za chvilku vyřazený, protože už je docela starý. Tady máme teda i takhle českou SPZ-ku. Jak jsem teda říkal, je to úprava přímo od Peti, takže je to od autora téhle mapy, takže je to dostupný na jeho Discordu, když si to předplatíte na Hero Hero. Tak můžeme se podívat teda do autobusu. Jak můžeme vidět, tak na první pohled jde tady vidět samozřejmě dobře ta kasa, ale taky ten volant, ten má trošku jinačí textury, je takový tmavší oproti právě tomu původnímu modelu. Ještě je teda potřeba zmínit, že potřebujete, aby to fungovalo, tak není to jako samostatný autobus, ale je to pouze úprava modelu, toho DLCčkovýho modelu, který seženete na Steamu. Tady máme aj několik úprav takhle interiéru, takhle pro cestující. Teď se mi to trošku kouslo a už je to dobrý. Jak můžete třeba vidět, tak tady máme sedačky z karosy C954E. Máme tady nějaký český popisky, nouzový východ. Tady máme základní informace o tarifu. Máme tady nějaký smluvní přepravní podmínky. Všechno je to docela dost jako kvalitně udělaný, protože je to aj čitelný, takže jako to je úplná paráda. No nic, takže už se můžu přesunout zpátky do interiéru a teda zprovozníme si ten autobus. Musíme zapnout klasicky elektroniku. Teď nám to tady bude chvilku takhle pištět, protože máme málo vzduchu, takže si aj nastartuju. Já přemýšlím, jestli to pištění jde nějak vypnout, ale to pískání, ale předpokládám, že ne, takže já trošku přidám plyn, ať se nám ten autobus dofouká a jakmile se dofouká, tak se zase ozvu, ať můžeme pokračovat v klidu tady v téhle videoukázce. Tak, autobus už máme dofoukaný, takže úplná paráda, můžeme si teďka ukázat, jak zprouzníme kasu. Ještě teda maličká prohlídka interiéru, tak máme tady takhle sedačky z karosy C954E, ten interiér je prostě kompletně přepracovaný. Máme tady posuvná okna, na který když kliknem, tak se takhle krásně otevřou. Máme tady několik takhle popisků, třeba tady i právě velký smluvní přepravní podmínky a je to i docela v dobré kvalitě, takže se to dá krásně přečíst. Máme tady systém uklízení podlahy, to znamená, že podlaha třeba v tom blbým počasí se špiní a když je špinavá, tak akorát stačí takhle kliknout na ten kbelík, on se přesune dopředu a mělo by se to vyčistit, pak zase kliknutím na něho ho přesuneme zpátky. Máme tady například ještě buse panely zvenku, to si za chvilku ukážeme. Tady na tom bočním mám teda nějaký bílej obdélník a nevím co s ním. Zkoušel jsem to přeinstalovat, stále ho tam mám, ale třeba se to nějak fixne, ale nějak to jako nebrání prostě té funkci. Jak jsem teda ještě říkal, tak máme tady přepracovaný právě ten volant a tak dále. No, takže jo, máme teda ještě možnost zvolit si manuální nebo automatickou převodovku, když si právě volíte autobus už na mapu. Tak, můžeme tady takhle vlevo zmáčknout tlačítko kasa, tím se nám teda kasa bude zapínat. Ono to chviličku trvá, ale není to jako nic hroznýho. Teď to tam bude nabíhat. Ještě se tady můžeme takhle podívat. Tady máme například takhle neobsazovat dětmi do 12 let. Máme tady i český popisky takhle na dveřích, takže jako paráda. Tak, takhle nám naběhla kasa. IDčko je 46 49. Ne, tak kecám.
je to 49, 46, naopak, a PIN máme 13, 52. Potvrdíme a teďka už jsme krásně v kase. Co nás hlavně bude zajímat? Musíme tady kliknout na turnus a teďka si vyberete turnus, který jedete. Já jedu tady právě 52.01, jinak když chceme použít tento autobus na jiné mapě, tak tady dáme manuální volba linkospoje. Tady nějak by to mělo jít, ale to já přesně jsem neskoušel. A já si kam samozřejmě vyberu teda ten svůj turnus, to je 52.01, dám potvrdit a tady mám linkospoj 501 400 10 16, to je tady, vyrážíme v 9.25 právě tady z Nového Boru. Potvrdím a teď už bych na panelech měl mít krásně linka 400 Praha Stříškov, paráda, to tam máme. Tak, co tady můžeme dál udělat? Když dáme escape, tak se dostaneme tady do hlavního menu právě té kasy, ze kterým takhle budete jezdit. Dá se tady na tlačítku F1 se dostanete vždycky právě, to je jakoby funkční klávesa a tady máte další funkce. Můžeme třeba tady si dát služební zprávy, tady třeba si můžeme dát posilový vůz. Když na to kliknu, tak bych teďka měl mít krásně na panele posilový vůz. Tak, ale já si teda zpátky dám, teď tápu trošku, dobrý, takhle, dám si ten svůj turnus a dám si tady linkospoj, tak už to mám zase nastavený, krásně. Tak, kliknu teda ještě F1 a můžu tady ještě služební zprávy, tak když kliknu tady na ten posuvník vpravo, jak kdybyste chtěli prostě scrollovat dolů, tak se mě tady přepnou hlášení, třeba. Vážení cestující, pro správnou funkčnost klimatizace v tomto vozidle, která je nyní v provozu, prosíme, neotevírejte boční okna ani stropní poklopy. Děkujeme vám za pochopení. Úplná paráda. Fakt jako funguje to strašně dobře. Takže ještě jednou, třeba F1, tady můžeme, co to ještě můžeme, jo, spořič obrazovky si nastavujeme. Tady pod klávesou F5, tak tady máme spořič obrazovky a ukážem si to, já to nastavím na 15 vteřin, co to udělá, teď to potvrdím a dám escape a za 15 vteřin, což doufám, že bude za chviličku, tak jo, asi ještě musím nastavit jízdní řád, nevím, proč ho nemám nastavený, takže jenom moment, nastavím si ho takhle hned, 9.25 odjíždíme, jo, a teď vidíte krásně, to je ten spořič, takhle vám to při jízdě bude ukazovat tady další zastávku dole a tady je aktuální čas, aktuální datum a jestli máte zpoždění nebo nějaký nadjezd. Tak, dáme si teda ten spořič obrazovky, já bych to dal třeba na 5 minut, myslím si, že ideál, na 5 nebo třeba na 10. Asi to dáme na 10, protože teďka tady máme docela dost zastávek. Tady můžete vidět, že máme docela dost zastávek. Většina z nich je teda na znamení, ale doufám, že teďka v 9.25 ráno tady někdo pojede, nebo okolo té 9:30. A potom v 11.20 bychom měli teda přijet do Prahy. Tak, OK. Jinak máme tady teda samozřejmě i systém prodávání lístků. Vlevo si volíme ten základ, to znamená přestupní, nepřestupní nebo denní. A potom přestupní, nepřestupní a ty denní, denní myslím ne, denní je tady jenom jedna, OK, takže přestupní a nepřestupní potom volíme na jenom dítě a dospělý, jo, zase přestupní, dítě, dospělý a denní tady máme za 140, když teda potvrdíme, tak takhle krásně nám vyjede lístek a cestující si ho vezme, dole tady máme kasu samozřejmě s penězama, tak jo, takže už jenom nezbývá nic jiného než počkat do 9.25. Já bych teda asi vyjel na tu linku trošku dřív, protože tam máme lidi a většina z nich si ten lístek snad bude kupovat. Já teda ještě tady si zapnu takhle krásně navigaci. Tak, máme tady nástupní zastávku takhle vpravo. Já si trošku posunu čas a můžeme vjet na našu první zastávku. Tak, za nějakých 3,5 minutky máme odjezd, takže já si takhle přepnu tady kameru na mě, tak tady si dám
takhle. Máme tady ta manuální převodovku, takže jak vidíte, tak používám manuální převodovku a i takhle krásně právě na tom volantu. My se tady teďka vzadu takhle otočíme. Jak když jsem to zkoušel, tak jak kdyby, nevím jestli je to tou úpravou, nebo mám zase nějak špatně nastavený OMSI, ale je teda pravda, že jsem si OMSI nastavil podle Peti, takže by to mělo být jakž takž v pohodě. A máme s Peťou docela podobný počítač, jsem se tak díval, takže by to mělo jet jako stejně jak jemu. Ale lehce takový trhání teďka pociťuju při jízdě tady s tím autobusem. Ale je pravda, že ten novej bor je teďka přepracovaný, takže třeba je i trošku náročnější teďka ta mapka, netuším. Tak, každopádně, tady no, tady nemusím dát blinker. Tady najíždíme na první zastávku, tak, zabrzdím, otevřu přední dveře. A uvidíme, a máme tady, co paní chce denní. Krásně, tak vrátíme, nechce denní, chce, sorry, chce nepřestupní, nevím proč jsem chtěl jít denní, takže vrátíme takhle 8, 50. Dobrý den, dobrý den, celodenní, ten nám takhle vyskládal 140. Dobrý den přeji, jednu nepřestupní prosím. Nepřestupní, tyjo, ale jako takový velký bankovky. Pěkně děkuju. Nic moc teda. Dobrý den přeji, nepřestupní prosím. Nepřestupní, ok, to už máme. Pěkně děkuju. Není zač. Dobrý den přeji, prosila bych nepřestupní jízdenku. Zase nepřestupní. Děkuji. Je, dobrý den, jednu nepřestupní jízdenku. Dětskou, nepřestupní. Už teď jsem se trošku, musím 9 korun vrátit, 9 a 3, ježišmarjo. Dostanu ještě něco na zpět. Sorry. Zkus matek. Dobrý den, jednu nepřestupní, prosím. No jo, mám dneska po práci, tak člověk už to trošku méně myslí. Děkuju. Tak, kolik tam už máme teda? Už máme teďka jakoby volno. Tak ještě teda tu minutku počkáme. Já to teda asi přetočím, ať... Já to teďka asi střihnu, ať nemáme. No i když to už je jenom minutka. Tak snad to nebude vadit. Já se teda podívám... Ještě jak máme v autobusu, máme tady 21 stupňů a venku by mělo být nějakých 25. Já bych možná vzadu takhle otevřel ještě okýnka. Třeba takhle a tady uprostřed. Protože klimatizaci, jak vidím, tak nemáme, takže budeme muset jít s okýnkama. Uvidíme, jak to bude hlučný, no. Protože já si myslím, že ono samozřejmě je to hlučnější, než když člověk je tady se zavřenýma oknama, ale... Zase lepší, než aby tady bylo plný vedro. Plná sauna takzvaně. Tak, hlášení by nám taky mělo fungovat, doufám, že mám všechno nastavené dobře. Kasa vypadá takhle úplně luxusně. Už jsem se díval, že Peťa tam na ten Discord psal, že bude nějaká aktualizace během nějakého příštího týdne, takže to je paráda, tam budou nějaké vylepšení, nějaké opravy, takže super. Tak, můžu teda zavírat dveře. Tak super, doufám, že tady ještě někdo nejde. Chlapec nejde za náma, nejde. Tak. Můžeme teda vyjet. Příští zastávka, Nový Bor, náměstí Míru. Tak, zprava nic nejde. A v okolí toho náměstí si pak právě můžeme všimnout toho přepracovaného nového boru. Teďka okolí toho autobusáku si myslím, že moc přepracovaný není, aspoň jsem si toho nevšiml. Ale co jsem se díval na to náměstí, tak tam to jako je vidět docela dost. Tak, zleva nám tady jede auto, zprava bychom to snad tady mohli... Dobrý, ten odbočuje. Tak, ale ne, ať nám to nezdechne. Přepnout pohled, teď se to trošku zalagovalo, ale snad v pohodě. Tak, železniční přejezd, tady nám nebliká, bílá barva, máme 30 a měl jsem se teda správně rozhlídnout, ale to už nebudem řešit. Tyjo, krásný zvuky.
když jsem pustil nohu z plynu. Hustý. Jinak jsou tady i vylepšený zvuky. Třeba když člověk dobržďuje, tak můžete slyšet takový to skřípání těch brzd. Takový typický pro autobusy prostě. Hlavně staršího věku, takže je to jako fakt takový reálnější. Moc se mě to líbí, musím říct. Tak. Za chvilku budeme mít naši pořadí druhou zastávku. Teď se nám tady načítala trošku mapka. Dneska těch zastávek budeme mít trošku víc, než jsme měli v prvním videu. Tam jsem si prostě zvolil nějaký expresní spoj. Takže těch zastávek moc nebylo. Ale dneska to bude takový pestřejší, co se týče počtu zastávek. Můžeme tady vidět v nové verzi právě přidaný nový AI vozidla. Nový bor, náměstí míru. Příští zastávka, nový bor, Tomáše Garrigua Masaryka. Zastávka na zemi. Tak a tady to náměstíčko tady vypadá hodně pěkně. No. Tak, nepřestupní dětskou za 21, 4 korunky nazpět. Je, dobrý den. Aha, zase. Paráda. Tak, ještě vrátíme 20. Ty, já si tady vzpomenu normálně na matematiku. Já vím, že je nějaká klávesová zkratka pro to, abych vrátil celou částku přesně hned. Ale chci to dělat takhle hezky, hezky růčo. Tak co je, hoši, jedem. Trošku tady ty ajíčka tak zpomalují. Divně na tom kruháku tady, ale nevadí. Tak, tady máme kolegu v Sorce. Taky na lince 400. No pak asi ty okýnka zavřu, ať nemáme moc hluku prostě v autobuse. Já si myslím, že ty lidi se zase zas tak neupečou. Uvidíme, když tak v nějaké další vesnici nebo v nějakým dalším městečku, až budeme zastavovat. Tak, tady máme někoho. Tomáše Garrigua Masaryka. Zastávka na znamení. Příští zastávka Chotovice, hlavní silnice. Zastávka na znamení. Dobrý den, prosila bych jednu přestupní jízdenku. Přestupní jízdenku, proč to nejde? Tak, dobrý. Přestupní jízdenku, dobře, tak dáme teda přestupní. A paní mě dala. Pardon, vrátil jste mi. Počkat, kolik jsem tam dal? Tak jsem blbej. Takže, a jo, pardon. Sorry. Díky. Já jsem si tady spletl 2 korunu s 5 korunou. Tak, nepřestupní. Nevím, proč ty starý lidi tady nejsou nadabovaný, ale prostě nejsou. Aspoň nebudou nadávat. Jako tím prodáváním těch lístků se člověk trošku zdrží, no. Ale prostě je to takovej větší zážitek potom. Já prodávání lístků jsem snad nikdy neměl zprovozněný na svých videích. Ale prostě je to taková zdržovačka, no. Ale tady kvůli té nové kase jsem to prostě musel si zapnout. To prostě nejde tady bez toho teďka jet. Když tady máme tak pěknou kasu. Tak, tady ještě budeme dodržovat 50 samozřejmě. A už máme konec nového boru. A musím říct teda, že je z toho hrozný hluk z těch okýnek, takže na další zastávce ty okna samozřejmě zavřu, protože s tímhle fakt nepojedu 2 hodiny. Tak, zleva nic.
Ale... Hele, na neutrál se asi moc jako nerozjedu. Jinak tady tohle video bude rozdělený do dvou částí, protože tahle trasa má myslím 93 km z toho nového boru do Prahy a máme tady jízdní dobu nějakých hodinu a 55 minutek. Takže určitě to dám na dva díly, na dvě části tady to video. Tak, tady máme zastávku na znamení, trošku zpomalím. Jestli nám tady náhodou někdo nesedí. Hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka, Nový Bor, Pihel, Pošta. Zastávka na znamení. Nový Bor, Pihel, Pošta. Tak doufám, že tam někdo bude chtít zastavit, protože bych už rád zavřel ty okýnka. Ale já je asi zavřu tady během jízdy, protože to se jako fakt nedá. Je z toho prostě zbytečný hluk. Tak, tady máme 70, takže to budeme dodržovat. Dneska si budu dávat pozor na ty rychlosti. Pojedu prostě v klídečku. Sám Peťa mě psal, vole, že... Nevím, proč jsem tady řekl, vole, ale to je jedno. Sám Peťa mě psal, že... že... to zpoždění tady na té lince samozřejmě nehraje až takovou roli. Jo, trošku se na to člověk musí ohlížet, ale není to zase tak důležitý, protože samozřejmě je to dlouhá linka, takže tady prostě nejde to zpoždění udržet úplně na nule. Už teďka mám nějaký dvě minutky zpoždění, ale co se dá dělat? Tak, tady máme ještě takový ostrůvek, takže víc tady zpomalím, kdyby náhodou někdo tady stál, ale asi ne. No. Já už to zavřu teda ty okýnka. No, to je jinačí klid. To je úplná pohodička teďka, ale je pravda, že teď nevím, jestli už tady byl konec vesnice. Ale budu se tvářit jako že jo. Ale musím říct, že je to úplně strašně pohodový autobus na takový dlouhý cestování. Jako fakt jo, člověk tady může jet krásně 70, 75. Autobus fakt pohodlný. Myslím si, že i cestující si nestěžují. Čekal jsem, že teda v Novém Boru nastoupí trošku víc lidí. Zas to nebylo tak dramatický, ale očekávám, že ještě pár lidí po cestě samozřejmě poberem do Prahy, takže asi tak. Stejně zajímalo by mě, jestli je tohle, vlastně to jsem se neptal v minulým videu. Schválně mě to napište do komentářů, jestli je tohle fakt jako nejdelší česká linka. Nemyslím v OMSI, ale myslím v reálu. Protože fakt jako já o žádné takové regionální další lince nevím. Tak by mě to zajímalo, jestli je to ta nejdelší linka. Česká Lípa, Častolovice, rozcestí. Zastávka tak, na znamení. Nikdo. Příští zastávka, Česká Lípa, Borská. Zastávka na znamení. Tak, nikdo tam opět teda nestál. Nevím, proč teďka tak vidíte to. Jo, je to vidět tady na videu. Tak to je nějaký zvláštní. No, uvidíme. Toto se mně ještě v OMSI nestalo. A už je to dobrý. Tyjo, co to bylo? Tak to bylo hodně divný teda. Česká a zase. Lípa, Borská, zastávka na znamení. Ale nevím, čím to blikání teda je. Česká Lípa, autobusové nádraží. Teď už to zase přestalo. A teď zase to tady vidím. Já nevím, jestli to není třeba tím počasím, protože já mám takový ten add-on,
takový to DLCčko na to počasí, takže bych zkusil třeba přepnout počasí, ale jinak to já fakt netuším. Počkej, teď jsem v České Lípě už, takže tady pojedu. Tady pojedu jako nějakou normální rychlostí. No, tak teď je to třeba katastrofální. Tyjo, co to je? Tyjo, tak to jsem teda fakt ještě nikdy v OMSI neviděl. To vidím úplně poprvé. Strašně zvláštní. No. Za chvilku bychom měli dorazit, já... Nebo tady je až teda Česká Lípa? Ne, to je... Já jsem teď z toho takový vykolejenej, teda se omlouvám, ale fakt jako nevím, co to je. A nevím ani, jak to spravit. Teď už zase nic, že jo, je to... Strašně zvláštní, se to objevuje tak jako náhodně. Tak, já mu tam prostě takhle najedu, ale on stejně odbočoval, tak dobrý. Tak, tady odbočujeme my. No teď už dobrý. Já nechci teda zakřiknout, ale teď už je to dobrý. Nevím, co to bylo, tyjo. Tak, síhnu zelenou, doufám. Krásně úplně, počkalo to tam na mě. Tak, máme tady 50, musím na to myslet. A ta Česká Lípa, fakt to vypadá tady pěkně, tyjo, no. Já to budu říkat stejně jak v tom minulém videu. Je to tady prostě vypadá pěkně, ale ono to tak je. Česká tady někoho Lípa, máme. Autobusové nádraží. Příští zastávka Sosnova, hlavní silnice. Aha, já jsem přepl blbě zastávku. Tak tady si dáme teda vzad. Takže takhle. Česká Lípa, Borská. Jo, super. Zastávka na znamení. Příští zastávka Česká Lípa, autobusové nádraží. Zdraví, jednu přestupní, prosím. Tak, jednu přestupní, to já si tady takhle přepnu pohled. Přestupní dítě. 8 korunek a pak... Děkuju. 60 na zpět. Jednu jízdenku, prosím. 65, jo, 65, korunka nazpět. Jednu jízdenku, prosím. Jasně. Mám dojem, že jsi to nevrátil nějak moc. Aha, sorry. Počkej, kolik jsi tam měl? 64. A proto zbyte, mám dojít do vozovny, nebo co? Ježišmarja, klid. Počkej, kolik tam má, jo, 2 kilo, a jo. Tyjo, no, tak tohle bude zajímavý díl. Pěkně, děkuju. Pro ten zbytek si mám dojít do vozovny. Dobrý, dubbing, dobrý. Jo, tu kasu bych si mohl zavřít, ať mě tady nevylítnou peňážky. Tak co, pustíš mě? Nepustí. Co je, jako v obci má autobus přednost, ne? Při výjíždění ze zastávky. Jo, mě by zajímalo, kde jsem tu zastávku špatně přepnul. No samozřejmě ne všechny zastávky, které potkáme, tak jako obsluhujeme, jo, ale... Nějak prostě jsem to opět nevychytal. Tak, tady počkáme na semafor. Krásně za FedExovou Scaniou. A opět tady máme blikání. Ale bohužel, jako no... Nevím, jestli to je mapkou, protože já jsem takhle všechno nainstaloval podle návodu, nebo je to hrou. Já zkusím přepnout na další zastávce ten, nebo to zkusím udělat teďka rychle, tady dám takhle to základní. Tak možná to bylo fakt tím počasím. Teďka jsem přepl na základní počasí. Ne to počasí z toho DLCčka a vyřešilo to, takže pokud někdo máte takový problém, tak doporučuji teda přepnout na to základní počasí.
kvůli tomu blikání jsem se ani teď nevšiml, jaká je tady rychlost, jo, klasika. To zase dostanu hejt. A 70 tady určitě bude, ne? Jo, 70. Paráda, 70 valím, takže super. Příští zastávka je teda autobusový nádraží, pokud se nemýlím, tak to autobusový nádraží tady je dělaný tak jak jsem si minule myslel, že není. To znamená, že ta výstupní zastávka je jinde než ta nástupní. Musím si na to dát pozor. Doufám, že si to teda nepletu s jiným autobusovým nádražím tady na té mapě, ale myslím si, že ne. To jsem měl zpomalit asi trošku víc. Ale dobrý, přežili jsme, doufám, že všichni cestující taky. Ne, já si myslím, že si to pamatuju dobře. Alebo ne, no uvidíme, za chvilku tam dojedu, ale... Ale teď nevím, jestli to je jinde. To nádraží, jestli si to fakt pletu. A možná si to fakt pletu, protože my pak ještě pojedeme přes Mělník, jo. A já si myslím, že to je v Mělníku teda. Teď si nejsem úplně jistý. No uvidíme. Teďka už tady budeme pomalu odbočovat na to nádraží. Tady takhle vlevo je to nádraží. Tak co? Tak, abych viděl na ten semafor. Hele, asi to je fakt to nádraží. Tak dobrý, tak to není Mělník, ale je to tady Česká Lípa. To je to nádraží, který mě tady dělalo ty problémy, no. Tak, Česká Lípa, autobusové nádraží, 9.45, takže máme chviličku do odjezdu. Takže bychom tady mohli teoreticky dohnat to zpoždění, ale než oni vystoupí, že jo. Než se přesunu na tu zastávku, no, tak to bude tak a spíš to zase nebudu stíhat, no. Tak, tady je ten výstup. Česká Lípa, autobusové nádraží. Příští zastávka. Nevím, jestli vůbec někdo chce vystupovat vlastně. Hlavní silnice. Zastávka na znamení. Ale jo, a jak tady vlastně zase poznám, kdo chce vystupovat? Se na to musím zaměřit, protože jestli vlevo je ta ikonka, nevím teďka, se pak musím na to podívat. Tak, mám minutku do odjezdu. Česká Lípa nástup. Jo, to je 251, ale pozor. Ou, tak to nevytočím. Tady budu muset trošku couvnout. Jak možná, jestli se někdo z vás ptáte, proč jsem vyhazoval lidi na jiné zastávce, než tady nabírám, tak tady můžete právě vidět ty výkroje v tom zábradlí a je to jenom na přední dveře, že jo? Kdybych tady teď otevřel zadní dveře, tak ty lidi nějak jako nenastoupí. Takže proto. Dobrý den, jednu přestupní, prosím. Tak a jdeme na to. Přestupní dospělí. 64, takhle, takže děkuju. 30 tam. Zdravíčko, prosila bych jízdenku. Jo, dobře. Tady máš jízdenku. Děkuji pěkně.
Je, dobrý den. Jednu přestupní jízdenku, prosím. Děkuju. Nazdárek, přestupní lístek, prosím. Nazdárek, tyjo. To je... Co ti nedal? Aha, sorry. Zdravíčko, pane šofér. 42. Jeden přestupní lístek, prosím. Děkuji. Zdravíčko, jednu nepřestupní, prosím. Nepřestupní. Děkuji pěkně. Zdravím, denní lístek. Denní, jasně. Ale. Díky. Dobrý den, celodenní jízdenku, prosím. Děkuji pěkně. Tak, paráda. Máme minutku zpoždění. No, mohlo to být trošku lepší, ale aspoň něco málo jsme dohnali. Teď samozřejmě uvidíme, jak nás tady pustí semafor. Tak, směr Praha, doprava. Tady by se měla rozsvítit zelená šipka, pokud si dobře vzpomínám. Vím, že to tady hezky fungovalo, ale... OK. My jedeme takhle. Tak, máme docela dobrý čas, bych řekl. Takže musíme trošku zabrat, ale... Ať nikde zase to zpoždění... Nenaberem zpátky. Tak. Když nic nejede, tak to tady takhle hezky stříhnu. Paráda. Tak tady máme hlavní. A zpátky tady na tu rychlostní silnic. Tak, nic nám z vrchu nejede. Tak a můžeme pomaličku zrychlovat. Za chvilku bychom už měli být v Sosnové. Sosnová hlavní silnice, ale... Já asi vím, kde ta zastávka leží, už si to lehce pamatuju. To je, pokud se nemýlím, na takovým nájezdu tam. Jo, už vidím tu ikonku. No, ona je taková trošku nenápadná, no. Tady ta ikonka pro výstup. Takže na příští zastávce zastavujem. Tak, tady máme krásně rovnej, dlouhý úsek, takže... Tady můžu dovolit to trošku rozehnat, trošku rozvalit. Vzpomínám si dobře, že to je ta zastávka na tom nájezdu. A myslím si, že jo. A mám takový pocit, že my jsme tady minule... S čím jsem to jel? To jsem jel s tou Sorkou a jeli jsme tu 251, taky tu dma. A já jsem vlastně tu zastávku přejel, tak trošku. Vzpomněl jsem si na poslední chvíli. Že je tady vlastně zastávka. Jo, to je přesně ono. Ale teď už vím, že mě tady krásně někdo vystupuje. A že mám zastavit. Vím, kde ta zastávka leží. No jo, tady má prostě člověk tu tendenci jako pěkně rozjet. Ale takhle na nájezdu tady musí zastavit, no. Sosnova, hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka, zahrádky, křižovatka, zastávka na znamení. Tak, otevřu zadní dveře. Človíček vystoupil. Tak, nic nám nejede. A jo, tak jede, sorry. No tam jde jako docela dost blbě vidět do toho zrcátka, ale snad dobrý.
tady se připojíme. Jak si můžete všimnout, že nám svítí kontrolka servisu nebo nějaké závady na motoru. Což je docela vtipný. To jsem ještě u žádného autobusu neviděl. Nebo ono to samozřejmě jde vidět, když máte vyplej motor, tak ta kontrolka svítí vždycky a jakmile ho nastartujete, tak ona zmizí, ale očividně tenhle autobus prostě fakt je udělaný podle reality a nějaký problém tam bude asi, jo. Ale není to nic, co by se dalo spravit, já jsem ten autobus zkoušel spawnout několikrát a ta kontrolka tam svítí furt, takže to je prostě feature tady tohohle modelu, nebo tady té úpravy teda. Tak, tady nikdo vystupovat nechce, ale radši přibrzdím. Zahrádky, křižovatka. Asi dobrý. Zastávka na znamení. Příští zastávka je Střebí, křižovatka. Zastávka na znamení. Ne. Už vím, kde jsem se spletl, no. Ono samozřejmě, já jsem zvyklý z nějakých mapek, že člověk všechny ty označníky, ty na té navigaci, nad těma zastávkama, tak ty mapky novější jsou udělané tak, že tu linku, kterou vy jedete, tak jsou to prostě ty dynamické ukazatele, takže ukazují vám jenom zastávky, na kterých máte fakt zastavovat, takže to mě asi zmátlo aj právě tam v, ježiš, jak se to teď jmenovalo, kde jsme byli, v té České Lípě, to mě asi zmátlo i v České Lípě a byla tam nějaká zastávka nejspíš, kde jsme zastavovat neměli a já jsem to prostě překlikl. To byla nejspíš zastávka jenom pro 251. No. Tak, tady máme omezenou rychlost na 50. Na to si musím dávat bacha, no, pak mě to hlášení nesedí a já se divím, kde jsem nezastavil. Takže je to takový zvláštní. Nebo teda spíš, kde jsem zastavil navíc oproti jízdnímu řádu. Se pak divím, no. To jo, nevím, jestli měl zaplý blinker, ale to já vůbec jsem si toho blinkru nevšiml. Tak. A nikdo vám tady nestojí. Zahrádky, křižovatka. Zahrádky, křižovatka. Zastávka na znamení. Příští zastávka je Střebí, křižovatka. Zastávka na znamení. Tak, můžeme to zase lehce rozjet. A tady je dobrý, jak najdeme tu expresní, ten expresní spoj, takže máme tady krásně hodně zastávek, no. Je to takový pestrý. Když jsem fakt jel ten expres, tak to jste samozřejmě viděli, sice jsme si projeli celou tu mapku až od Varnsdorfu do Prahy, ale bylo to takový už lehce i nudný, protože člověk fakt nikde nezastavuje, jenom jede a to pak není ono. Takhle to máme i krásně tady s tou kasou. A teď si nějak tak uvědomuji, že jsme ještě ani jednou vlastně neviděli ten spořič, takže já to tady změním na třeba 2 minutky nebo na minutku, asi myslím, že na minutku. Tak nechám to, dám ještě teda escape. A nechám to asi takhle, protože tam uvidíme ty základní informace, zbytečně nás to nebude rozptylovat. Tak, tady máme naši zastávku, nebo... A jo, a chce tady někdo... Střebí, sorry! Zastávka na znamení. Ježišmarja, já jsem fakt strašnej. Je Střebí, újezd. Zastávka na znamení. Sorry, sorry. No,
omlouvám se. Už se to nestane, už si budu dávat pozor. Prostě jak tady tu mapku úplně neznám ještě, nemáme ji tolik naježděnou, tak člověk neví, kde úplně přesně má zastavit a... Teď už si doufám budu pamatovat, že tam mám zastavit jenom s 251. No. Což samozřejmě určitě si to pamatovat nebudu, jak se znám. Tak, tady to lehce můžu takhle rozjet. Nevím, jaká je maximální tady konstrukční rychlost. Rychlost omezená do 100 km v hodině, takže jo, tak můžeme valit až kilo, což samozřejmě my nebudeme, ale těch 80 může v klidu jet. Už tady před sebou ani za sebou nic nemám, tak je to v pohodě. Tak, za chvilku by se nám měl spustit spořit, jo, už je tady, no, krásně. Já teda pak zkusím třeba otevřít dveře, nebo vlastně já přepnu tu zastávku, jestli třeba to taky ten spořič jakoby vypne. Ale jo, je to takový příjemnější a hlavně na noc, že jo, člověk si to nastaví třeba na 30 vteřin. Nevím, jestli je tam třeba nějaký noční režim, protože je pravda, že ta kasa jinak jak svítí bíle. Tak a to mám zaplý světla i, takže to se nějak neorientuje třeba podle světel, jak to třeba někdy bývá v nějakých infotainmentech, ale furt vám to svítí jakoby tak do obličeje bíle, takže ten spořič asi je pak nutný si nastavit třeba, já nevím, fakt tam je myslím 30 vteřin, 15 vteřin, tak klidně na těch 15 vteřin, aby prostě pak těsně po odjezdu ze zastávky se vám ten spořič aktivoval, no. A samozřejmě v noci se bude líp jezdit. Teďka je to docela jedno, ale je to takový hezčí, když se ten spořič takhle krásně zapne. Tak co, už je tady pro nás zastávka. Jo. Jestřebí křižovatka. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jestřebí újezd. Zastávka na znamení. Tak, zkusím teda otevřít dveře. A ne, musím teda kliknout na displej. Tak, paní chce takhle krásně denní, vrátíme 60 korun, mám otevřený i ty zadní. Jo, měl jsem je otevřený, dobrý. Tak, zavřu si kasu, vyjíždíme s minutkou a půl zpoždění, to je parádička. Takže je prostě nutný kliknout na tu obrazovku, aby se ten spořič jakoby deaktivoval. Tak, tady využijeme krásně tenhle pruh na Prahu, doufám, že tam nic nejede. Můžeme krásně jet, je to v pohodě. Tak se můžeme zase takhle připojit. Já jsem rád, že prostě tady ta kasa je. Ono ve finále stejně zjistíte, že jako tam zas tak tolik zajímavých funkcí není, ale je to pěkně oskinovaný, pěkně funkční, prostě ty funkce jako některý tam jsou, jo, jsou hezky přehledný tady právě ty tlačítka na prodej těch lístků, máte tam i právě nějaký to mimořádný hlášení, dají se tam přepínat ty panely, to je teda dobrý, to teda musím říct, že je dobrý, člověk nemusí třeba v nějakým manuálu autobusu nebo k mapě hledat, jak nastavit, jaký je kód toho cíle, který manuálně si zadáváte do položky cíl vždycky, abyste mohli mít prostě nějaký ten mimořádný nápis jako na panelu. Tak, já tady trošku takhle zpomalím. Nikdo tady nestoví. Újezd. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jestřebí. Tak, Odolic. Zastávka na znamení.
Jo, takže většinou právě musíte hledat někde v nějakým návodu k mapce, jaký cíl zadat právě do počítače, aby se vám třeba na panelech napsalo porucha nebo něco takového. Tady to ten autobus má přímo v sobě, to je prostě paráda. Nebo ta kasa to má v sobě, takže tam můžu jednoduše dát nápis, jaký chci, jaký je tam právě na výběr. Takže to je dobrý, to se mně třeba líbí. Jo, že tam třeba člověk dá pauza nebo přestávka, nebo jak to tam je. A prostě se mu na panelech akorát zobrazí pauza. A nemusím to nějak složitě prostě hledat v nějakým návodu, jak to nastavit pomocí cílů, takže jo, to je třeba super. A i to mimořádné hlášení, když to člověk samozřejmě nevyužije, spíš si myslím, že to je takový jako ze srandy. Ono i ten mimořádný cíl na těch panelech, jako člověk zase tak nevyužije, ale je to zase takový zpestření prostě té hry. Ten prodej lístku je tady dobrý. A i to nastavení, prostě samozřejmě ten autobus tady s tou kasou vám bude nejlíp fungovat právě tady na téhle mapce. Ale dá se to nějak využít i v jiné mapce. Jestřebí, Podolec, zastávka na znamení. Příští zastávka, Chlum, hlavní silnice, zastávka na znamení. Tak, tady tohle chci tak rozjet do toho kopce. Tady je fakt prudký kopec. Tam jsem si pamatoval, že na ty Pavlovice jsme vlastně jeli s tou 251. Ta 251 je fakt dobrá. Je to dobrá linka. Člověk si krásně zajede. Ona vlastně jede z České Lípy. Tam u divadla mám pocit, že je ta zastávka. Až do té Dubé, takže je to nějaká hoďka. Ne, vlastně je to nějakých 40 minutek, něco takového. Jsou tam vlastně, myslím, dvě varianty nebo víc variant. Protože ona má, ta linka 251, dvě odbočky. Jak jste mohli vidět v tom videu, tak má dvě odbočky právě do takové zajíždky, do takových slepých prostě vesnic, takže třeba tam je i nějaká ta varianta trasy, kde nejsou ty odbočky. Určitě tam je. Jo, tady bychom právě jeli s tou 251 doleva. Přes Chlum obec. Tak, my tady máme Chlum. Chlum, hlavní silnice, zastávka na znamení. Příští zastávka, Duba, autobusové nádraží. A už budeme v Dubé, takže paráda. Teda z toho Chlumu, když někdo chce jít na tu linku 400, tak to má docela daleko. Asi lidi využívají tu linku 251, nevím, jaký je tam interval, ale jako jinak je to docela daleko, no. Tak, tady máme docela prudkou zatáčku, takže takhle krásně tady zpomalím. No, v té době vlastně už to neblikalo ta mapa, takže neproblikávaly ty textury. Takže to asi fakt bylo tím DLCčkem. To nějak jmenuje Enhanced Environment Pack. Na Steamu to je za nějaký 3 eura, něco takového, do 5 eur. A ono je to teda pěkný, musím říct, jako to počasí se tam pak dá nastavovat pěkně, jsou tam jako je tam hodně variant toho namodovaného nebo DLCčkovýho počasí. Ale prostě z nějakého důvodu mě to tady blbne, no, na té mapce, jak jste mohli vidět.
A teď upřímně nevím, jestli jsem to v prvním videu nebo na tom streamu, co jsem dělal tady z tohohle, z téhle mapky, tak jestli jsem to používal, ale myslím si, že ne. Jsem to použil až teďka. Podívám se, jakou mám teplotu v autobusu. 17 stupňů. Jo, já mám vlastně 15 stupňů, jsem si nastavil pak to počasí, to základní. Tak, a my tady budeme odbočovat určitě doleva, pokud se nemýlím, jo. Tak, z protisměru nám jede auto, ale je ještě docela dost daleko, takže to tady takhle krásně stočíme. No a jsme krásně v Dubé. Máme nějakou minutku do odjezdu, takže to jako nestihneme, ale nebudeme mít asi tak hrozný zpoždění. Tak, tady nepřepínat zastávku, to není naše zastávka. A už tam někdo našlapuje, že chce vystupovat. Jasně. V té Dubé se mě teda upřímně moc to autobusový nádraží nelíbí. Ale to není samozřejmě chyba autora, to je prostě chyba reality. Protože takhle v reálu by to fakt mělo vypadat, je to samozřejmě přece jenom reálná mapka. A moc se mě nelíbí, no, je tam jako tak málo místa. Končí tam vlastně linka 251. Není tam ani moc, možná ještě víc linek tam končí, to ale já teda nevím. Ale ten autobus vlastně tam moc nemá kde zastavit. Není tam moc míst, kde ho člověk může odstavit, takže jako moc se mě to nádraží tam nelíbí. Asi nejhezčí nádraží autobusový tady, co se týče téhle mapky, tak je asi ve Varnsdorfu. To musím říct, že tady jako Varnsdorf je fakt jako hodně pěkný. A je tam lehce teďka to autobusový nádraží přepracovaný od té nové verze 1.1, takže jako to vypadá fakt luxusně. Ale není to jako nějak dramaticky přepracovaný, jenom tam jsou novější modely těch nástupišť. Tak, dáme se teda tady doprava na to autobusový nádraží. Tak, tady má teda výstup. Ale teď nevím, jestli tady jenom ty končící spoje, nebo všechny. Nevím, já je teda pustím. Já si myslím, že jsem měl... No, ty lidi asi pouštět až tady, no. Ale tady jsou právě zase ty výkroje, že jo? Na ty dveře, takže jsem... Nevěděl ani minule, jestli je tady můžu pustit, Duba, no. Autobusové nádraží. V této zastávce dochází ke změně tarifního systému. Příští zastávka Duba, Deštná. Zastávka na znamení. Tak, nepřestupní za 42. Děkuju. No a co jako, že byste třeba mluvila? Ne. Prosím pozor, změna... Zdravíčko, jednou nepřestupní, prosím. Jo. Díky. Korunky naspět. Dobrý den, celodenní jízdenku, prosím. Takhle vzrobených, no, tak jo, no. Tak jo. Tak, máme odbaveno. Můžeme výjíždět, teď to já mám zpoždění 2,5 minutky. Takže... Trošičku blbý, nebo teda jestli se nám to už nepřeplo na tu další zastávku, ale ne. Tady máme 10.06 odjezd z autobusáku. Takže nic moc, no.
Ne, musím myslet na to, co mě říkal Peťa. Nebo co mě tam teda psal pod video. Zas tak se na to zpoždění nedívat a jet si podle svýho. Tak, já už natáčím přes hodinku. V další zastávce bych se mohl podívat, jak to tam vychází časově. A přemýšlím právě, kde to ukončím, no. Protože my jsme cca nějak tak v půlce, bych řekl. No prostě až na další zastávce zastavím, tak se potom podívám. Tak, bacha, tady. Tady vlastně odbočuju. Ty úplně bych na to zapomněl. Tak, já tady mám teda samostatný pruh, ale musím trošku dát bacha, jestli nic nejede, protože si stejně musím najet do toho jízdního pruhu, takže to tady trošku postrádá smysl, ten napojovací, no, ten připojovací pruh. Ale teda využiju ho tady aspoň na rozjezd. Se podívám teda ještě medonosy, no ještě jako máme samozřejmě hodně před sebou, máme příjezd do Prahy až v 11.20, to znamená za nějakou hodinu a 10 minut by se měli být v Praze, no teda plus ještě zpoždění, takže hodinu a čtvrt prostě radši řeknu, hodinu a čtvrt to měli bychom být v Praze, no. A už jedeme tady přes, by jsme vyjížděli v kolik? 9.25, že? No, takže už, ale ještě s tím představením toho busu, tak cca už přes hodinku natáčím. Tak, tady trošku musím víc zpomalit, aspoň na těch 40, tady to je docela krutý. Já už to tady ani nepamatuju, protože tady už jsem dlouho nejel. Já jsem vlastně jel tu 251, a pak až jsem natáčel tu linku 410, mám pocit, takže, nebo teda streamoval. Zase bych dal někdy třeba stream, ale teda už ne z téhle linky, protože teď už to máme projetý nějak tak všechno, všechny ty verze. Nebo možná ještě mě tam zbývá jedna varianta projet. A teď nevím, jak ta poslední, ta třetí varianta kam jede, z Prahy do Cvikova, mám pocit, že to je Cvikov, teď nechci kecat. Tak, tady jsem teda jel trošku na hovado, ale nikdo to neviděl. Opět se vám určitě můj jízdní styl nebude moc líbit. Dubá Deštná, no, tady zastavujem. Teď nevím, jestli je to na znamení, schválně se podívám, jo, vypadá to, že jo. Pochopil jsem, že když je tady ta červená tečka, tak je to vlastně na znamení zastávka. Nikdo nechce vystupovat. Uvidíme, jestli někdo bude nastupovat, ale někdo tam vypadá, že tam stojí. Asi bych teda tady to video ukončil. Dubá Deštná.
Zastávka na znamení. Příští zastávka Duba Zakřín. Zastávka na znamení. Tak. Jom teda odbavíme pána. Dobrý den. Prosil bych celodenní jízdenku. Tak, tady je. Díky. 10 korunka. A můžeme jít teda na ukončení tohohle prvního dílu. Tak jo, takže to by bylo z dnešního dílu tady z mapy Linky 400 všechno. Další díl vyjde cca za 3 až 5 dní od vydání tady tohohle videa a tak dále. Takže určitě běžte na Hero Hero 5 a běžte si předplatit tuhle mapku spolu tady s tou krásnou úpravou. Stojí to za to. Tak jo, už to nebudu dále protahovat. Já se s váma loučím a u druhého dílu zase zdarec.